Nechci věřit svým očím. To se každý ráno probudíte a říkáte si nejspíš dobrý tro, Markusi, dobrý tro, Majku, jak ses vyspal? Dobře, tak jak posereme veliteli klidnej život dneska? Je, já ti nevím, já taky ne. Oh. Hele, tamhle. Co? Co takhle zavít si tlusťochy a nechat je na ulici? Ne, byli mrtví už předtím, než jsme je přejeli. Nezáleží na tom, jestli už byli mrtví předtím, nebo ne. Krcinál! Pokaždý, když necháte na ulici pohozenou mrtvolu, já musím zavolat soudní ohledávače, aby zrekonstruovali, co se stalo. Potom volám detektivy, že? Ti tu pátrají, potom přijedou ze soudního, aby nastrkali ty kusy masa zpátky do rakve! Ježiši! Kriste! Vy dva, vy jste jak pár krvelačných chvíšťat, co vysávají životodárnou krev z mýho oddělení. Husa. Kašlete na husách, vážně jste řekl, že jsem klíště? Mluvil jsem o něm. Kapitáne, to nejsou normální těla. Když vás vyhodím z prudce jedoucí lednice a přejedu vám hlavu, taky nebudete normální. Prosím, sledujte mě chvíli. Všechna tahle těla vypráznil drogovej dealer, který ne náhodou vlastní taky márnici. A tak je všude kolem spousta těl s úložným prostorem, kam se dá schovat cokoliv. Johnny Tapia tak má perfektní klíče. Johnny Tapia? Ano, a já chci povolení k okamžitý prohlídce jeho márnice. Žádný povolení, ne, proč? No proč? Kvůli pár mrtvolám, co poslal v lednici na univerzitu? Ne! Kdykoliv si myslíme, že ho chytneme, soudí se a samozřejmě vyhraje. Ještě jednou a vyhoděj nás, zrušej TNT a do rakve strčej mě! Jednou provždy, ne! Říkal jste, udělejte všechno možné. To bylo před tím ježděním přes mrtvoly. A to nemluvím o Johnny Tapiovi. Co to krucinál je? Ticho. Ticho. Znásilnili moje občanský práva. Je to násilní. Co to je? Takže přejíždět lidi autem vám nestačí? Teď ještě i únosy? Veliteli, to je recidivista. Zatkli jsme ho ráno za... Promiň, už nechci nic slyšet. Půjdu sepsat zprávu pro ministra vnitra.